Molly Fitlocimentu. Molo! Molo! Se scopri lo smanghi! Non ti ha detto niente, lo smanghi! Di cosa vuoi, Molo? Cuscheri svossi, decidemi! Francek, Francek! Ma tu sei troppo guai, te ne mai guai in ufo! Maro, a kam jdeš tak a vystrojená novým svetry? Jaj, za našima. Kam za vašima? Do Vacenovic. A co to, děcko? Čak je tady fašák, ne? A kdo tom bolí? Aj chálka bude zadarmo. Chálka bude? Jo. A co si taká ubečaná? Jaj. Imre umrel. Jo, aj dobytá si samá modrina. Bránil sa svíňa. A co sa nemohol vidíš? Mara, však není taká zima, aby zmiela zimné doplňky. Čo ti mám hovoriť? Aj tá bitva sa stratila. Keď Dežo odešiel, Imre teda, pardon. Chlapci, dajme si ten duatlon. To je čo ten duatlon? Do Vacenovic pešky a zpátky z Rumunska na kola. Čo sa tam vedeš? Ako, kúkaj, čo sem našel? Co to je? Iš mi za to, ne? Chceme kod lopaty. Prosím vás, dostali jsme od děkanu od mého mailu. Nemáme konferencie, tož musíte každý něco o sobě říct. Kam tak dobře. Omaradová nám konferenci, kam. A jak je to možné? Fando, nebylo to v našich silách. Takže nevím. Já jenom stručně bych chtěl pozdravit vás všechny, kteří jste došli. A došli jste zase tak, jak vždycky, v hojném počtu. Chtěl bych poděkovat chlapům z mužského sboru Vacenovic, protože náš regenskory, právě neříká Franto, do Vacenovic můžeme užít aj cůfačky.
A to, kolik je nám roku, to je právě tak jemu, našemu emeritnímu, doživotnímu, regenskovému Joškovi, Joško. Počkej, to je on, to je on. Takže 5.1.89 byl u porodu, když jsme se narodili. Takže si dobře počítáte, je to 29 roků, už trváme. A tak, jak vy jste pozvali nás, zveme i my vás do Dubňa na nedělu 29.4., kde bude už 28. setkání krojovaný mužských sborů. Tak to je pro vás, abyste věděli. A jinak bychom chtěli poděkovat našemu Joškovi Mackovi, který bohužel tady už s náma nemůže být, protože 29.12. odešel do nebeského sboru. On už nám pozdřel a Jošku Macka. Joško, promiň. To není pravda. Takže našeho... Takže odešel v 79 letech a už se s náma nedožije. My s Joškou doufáme, že ještě ano, 80 let budeme mít s Jošku. Tak a v závěru bychom chtěli jemu i těm devíti, za kterýma do toho nebeského sboru odešel Joška, zaspívat jeho písničku, protože byl také skladatel slováckých písniček. Takže ta poslední bude pro Jošku a těch 9 kamarádů ze sboru, protože sbojem nás přešlo 34, 10 odešli a je zbytek tady jenom 13. Snažíme se dělat tak, aby jsme teda ještě dlouho a dlouho byli. Takže prosím vás, ta poslední písnička je Joškovi pro vás, pro radost a pro potěchu nás všechny. Děkuju. Oh, yeah.